Zdare, co je, já jsem Dexter, tam u dalšího let's play z Minecraftu. Jak vidíte, tak jsem si nahodil resource pack, ale má to trošku menší chybičky. Jo, asi tam půjdu a tu texturu asi vymažu, jelikož resource pack už jsem upravoval, vím, jak to tam funguje. Takže asi tam zajdu a vypadá to na dveře a ty trapdory, jasný trapdory. Takže OK, takže trapdory budou normální. Protože tady to je 1/10, že jo, takže proto to dělá takové blbosti. Protože tady to je na verzi 1.8.7 asi a já už mám verzi 1.10.2. Každopádně, je to po docela dost dlouhý době, za což jakoby já vlastně nemůžu, já teďka. Co se týče času, já jsem na tom hrozně špatně. Musím jakoby dělat hodně věcí, když přijdu domů a jelikož se vracím domů tak 6-7, teď před chvíli jsem se vrátil a je 7:30, takže paráda. Dneska jsem tam byl trošku díl ve škole, no a tak dále. Každopádně teda pokusím se teďka ty videa vydávat častěji, jak na tenhle kanál, tak i na Zaplay. Takže pokud by někdo nevěděl, nebo pokud byste na tomhle kanále se nedočkali videa, jděte na Zaplay, kde vlastně mám svoji sérii Skybloků. Troufám si říct, že je to skoro na stejné úrovni jako tady ten single, protože tam to je taky hodně rozrostlý a tak dále. Takže tak. Každopádně, vždyť já si tady s tou klízem sem. Tak. A co v dnešním díle budeme dělat? Moment, já si tady uklidím tady ty, jo tady. Ty věci. Jak vidíte, tak u sebe mám nějaký rudy, který jsem si vlastně vytěžil během kopání díry na tu slime farmu. Každopádně, co se týče slime farmy, tak tu zatím vynecháme, protože s tou si nevím rady, nevím, proč si mi tam nespánou, ačkoliv jsem na slime chunku. Farma je udělaná v pohodě, takže nevím, co je za problém. V dnešním díle budeme teda kejvovat a budeme si vlastně povídat o projektu, který hodlám dělat, což je asi už něco, nějaký stavby, protože víceméně farmy už máme, možná ještě witch farmu si nějak musíme zařídit, nebo něco, ne, vlastně, tady nejsme na Skyblocku, tady nepotřebuji moc restu a také věci, takže já jsem spíš v pohodě. Každopádně mám kašel, takže pokud budu kašlat, tak to střihnu, takže víceméně asi nic nepoznáte, jenom kdyby byl nějaký prostě střih, dobu, kdybys to jakoby neudělal, tak kašu, jo, takže kdyby to někoho zajímalo. Takže my jdeme teda bridge minit, mám silk touch, který si asi ještě musím asi opravit, ale kolik bude stát oprava, tak to teda nevím. A teďka zjistíme, kolik stojí oprava. 34, jo, to je v pohodě. To je v pohodě ještě. Takže my půjdeme, počkat. Ej. My půjdeme do endu. A už padaj, jo. Páni, jo. Takže, šup, šup, šup. 19, jo, tady ty expirou úplně nejvíc rychle, jo. Samozřejmě je ještě účinnější než Ender Farma, což je vlastně v Endu na ty vidry, blaze a takové blbince, myslím, která je ještě rychlejší. A myslím, že rychlejší už ani není. Takže tak, na to je 30. level. Mohl bych taky nikdy konečně dodělat tady tu levou část, jo. Jo, já vždycky něco rozpracuju a pak to nedodělám. Možná tady ten díl bude trošku delší. Asi možná s těma timelapsama to vyjde akorát. Uvidíme, zakopeme si nějaký diamanty, víte co. A pak na konci si to vezmeme forčné, popovídáme si mezi tím ohledně těch nových projektů a tak dále. Chtěl bych prostě už začít nějaký ty města stavět, takže tak. Když tak kdo neví, jaký města, tak já bych si chtěl prostě postavit nějaký reální města, já nevím, třeba třeba ve Francii tu Eiffelovku, tak tu bych si chtěl postavit, pak nějaký ty domy kolem toho a prostě takový ty významné stavby, šikmou věž, já nevím, co ještě bych mohl postavit, tak prostě také velký stavby bych si chtěl stavět, protože myslím, že to bude vypadat hodně epicky a bude to vypadat hodně epicky, to stačí. Hej. To je kvůli tomu resource packu, asi co.
Jo, jasný, tady není na tu druhou ruku. Oj, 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 oj. Už vím. Jasný, jo. To nevadí. Já bych si možná někdy mohl udělat takový vlastní retrospekt, kdybych měl vlastně třeba tady nějaký ten vlastní hotbar, nebo inventář, nevím jak to říkat. Hej, tady už jsem někdy šel. Tak půjdeme tohle střední. Jo, vybral jsem si... Velice dobře, jak tak koukám. Takže, dobrý. Jo, dobrý, bloky pokládat umím. Páni, tady to těžení bude vzrušo. Zlato, ok, berem. Jo, mohli bychom si někdy udělat i gold farmu, tyjo, ale prostě to je hrozně moc na ještě věcí. Ano, jsme u 30. dílu, mám toho tady... Ne, oproti tomu, co já chci tady vlastně postavit a co všechno tady chci udělat, tyjo, tak jsme v malém zlomku, no. Nevím, jestli mám brát teda koul, ale... Jako mám ho dost, ale... Když to kopu tak rychle, tak jako proč ne? Jako... Každopádně já do toho takhle budu někdy vstupovat, kdyby se mám chtěl něco jakoby říct, něco do plánu, jako, mám v plánu a také věci. Tak třeba teďka mě napadlo, že jak mám teďka docela dost už těch itemů a tak dále, tak všude mám bordel druhý a chtělo by to nějaký sklad. Kdo sleduje Skyblock, tak ví, jak vypadá ten můj sklad, co tam mám. Sice není ještě dodělaný, ale ok. No, a jako je docela velký na to, že to je na Skyblocku a těch itemů tam není tolik jako tady v singlu. Někdy bych si chtěl teda postavit nějaký třeba hrad. A kdyby ten sklad byl teda natrvalo, byly by tam takový ty podzemní tunely a takové věci. A tam jednou místností jakoby by byl třeba ten sklad, jo? Takže to by bylo docela dobrý. Každopádně, ano, mám hodně plánů, tyjo, ale zatím jsem se jako moc daleko nedostal. Ale zase jako, chci si vyhrát s těma věcma, co dělám, že jo, a ne, aby to bylo narychlo, protože já nechci mít víc světů, jo, jako. Prostě chci mít jeden a na tom si hrát a vylepšovat a přistavovat a také věci, protože jako přijde blbý prostě zakládat víc světů. Prostě nechápu. No, takže tak. Každopádně teďka už by mohlo být delší záběr bez vyomluvení, takže vám tam dám nějakou hudbu určitě, že jo? Jdeme na to. Že žádný nenajdu, tyjo. Už jsem ujel docela dlouhou trasu, takže já už jsem se bavil, že žádný diamanty nenajdu. Každopádně, aspoň ještě jedny nebo dvoje by jsem ještě dneska chtěl, nebo ještě dneska, ještě v této mílu by jsem chtěl najít, takže aspoň tak. Každopádně,
Každopádně by se mohlo to každopádně přestat říkat tak často. Ale máme už docela hodně těch surovin, takže v pohodě. Jako. Konečně. Tak OK, já myslím, že já jsem spokojený. 14 je, on tady v pohodě. Možná ještě koupím tady docela třeba kdyby tam něco nebylo, nezlobil bych se. Každopádně tady je ten tunel, nebo jak to říct. Už je asi hotovej. Surovin máme za v pohodě. Takže myslím, že můžeme jít na Silk Touch. Tak už jsme na konci. Jo, jsme na konci, tak super. Každopádně tady ta díra mi taky už štve, takže ji zabedníme. A můžeme jít takovým sčítáním. Tyjo. Ale ten koul, nevím jako jestli ho chci kopat. Ale jo, vykupem si ho. A ti někam, torečko. Smaragdy nemáme žádný, tady se si dám už konečně prefer, už mi to štve. Tohle železo si ještě pak vyřídím něco s tím železem. Tak tady stone. Někam bordel můžu dát, mě se to nechce třídit. Bordel truhla. No i když to očkej. Dáme semka. Tak, mám tady něco vypečený. Jo. No. OK. Já vlastně už píš peču těma kostkama uhlí. Každopádně s tím si to vyřídím, takže vezmu tohle, kde je uhlí. Tak a vezmu tohle. Takže nevím, kolik potřebuju, ale dám tam asi 3. Zas tak. No, to je jedno. I když ono možná stačí jedno, tyjo. Takže co řeším, tyjo, každopádně. Je dodám takhle sem. Takže to myslím, že pak bude jedno navíc. Tohle. A já tam dám radši 3, kdyby něco, víte co. Tak. Necháme to pálit. Tak. Sice máme, tyjo, Iron Golem Farm vlastně, tyjo. Mohli bychom už. Tyjo, tady je hrozně rozdělených věcí, tyjo. A já ještě nemám zdaleka hotový. No. To se vsákne časem. Že tak, železo sem.
A teďka si vezmeme jenom ty, tady to nebude, tady taky ne, takže tady to budeme kopat. Ne, to nebudem kopat, tady taky ne, tady jo. Kde je to uhlí? Tady. No ježiši Maria. Tak počkat, to si musíme něco vyjasnit. No, takže tak, chci jenom dvě. Počkej. Takhle. Mám tady nějaký selektáč, teda Fortune, to asi budu mít nahoře. No uvidíme. Každopádně teďka z toho v rychlosti vytěžíme a už bude konec, takže takový pohodovější díl, kdy vlastně jenom zapnu kopu a je to. Počkej, to budu mít tady. Ne? Tak ne? Tyjo, tak já si budu muset jít zase do toho. No najdu si. OK. Je. Takže takhle. Tu mám přesně takhle, jo jasně, aha. To takhle. Jo počkat, proč to dělám takhle, když jich tam je málo těch lapizů. A jdeme pro další, teďka si asi vezmu cestu ty kulatý, zelený, z endu, ender, kolečka, teda ender, oka. Ender perly, jo dobrý, už jsem si vzpomněl, pojď. Tak to by mohlo stačit, perly tady používat nebudu, protože vím, že já se můžu a určitě by to stalo tak to, že by jsem se propadnul, protože proč, ne. Takže radši to dělat nebudu, protože fakt nechci přijít o takové věci, jako je 35 diamantových oreček a diamantové věci, prostě výbava, takže jako v žádném případě. Každopádně přemýšlím o nějakém speciálu vánočním, ale pořád nevím, tyjo, co bych natočil. Možná jakoby nějakou mapu mám rozdělených z těch, počkej, jak to je? Nějaký ty dny, jakoby o těch Vánocích, takový ten, jo, takový ten kalendář, tak ten, to jsem došel do nějaký, na půl, tři čtvrtě, nevím, jestli to mám dotočit, to mi ještě tak zkuste na, jo, to, jo, to jsem rovnou tady. To mi však zkuste napsat vy, jestli byste chtěli jakoby pokračování v té mojí Minecraft, v té vánoční sérii, co byla minulý rok, nebo minulý Vánoce, tak jestli byste to chtěli, nebo jestli byste chtěli něco jinčího. Každopádně určitě nějakou mapu vánoční si chci stáhnout a natočit jí, ať už na Zaplay nebo Semka, ale určitě tady bude nějaký speciál a možná třeba i víc speciálů, samozřejmě tady v singlu si uděláme nějaký speciál, no a uvidíme, počkat, tady. Každopádně ta obloha vypadá úplně úžasně tyjo, teďka. Takže to se myslím, že nezměnila, to opravovat nebudu muset. Ježíš Maria. OK, počkej, no, takhle to necháme. A dáme si to takhle. Takhle. A pak koul ten střihnu, protože koho zajímá nějaký koul. Řekněme si to upřímně.
A můžeme jít. No, užívat si. Takže měli jsme nějakých... Měli jsme pod 20 diamantů. A teďka už jich máme přes půl staku. Takže dobrý, ten... Fortune se mi fakt líbí. Hej, ale to je docela dost diamantů. Asi třikrát, možná i čtyřikrát víc diamantů, dobrý. To, tak to jsem rád, jako. To se jako hodí. Tak, každopádně... Jsem zvědavý na ty smaragdy. Tam padá jeden nebo dva, myslím. Že jo? Ano, 8, jo, to by nějak tak odpovídalo. A každopádně po mně tady střílej... přesně tady cti. Nestřílej po mně, sakra. Tak každopádně tohle je konec videa, se jste ještě pořádom sklidím diamantů jako požehnaně, takže tak. Takže vám děkuji za shlednutí videa, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, pokud vás moje tvorba zaujala, vidíte to z toho prvního videa, kterého mě vidíte, tak určitě se přidáte k odběru. A já se s vámi loučím, mějte se pěkně a musím, no tak koukej, tak se despavnu teda ty redstone. Díky za shlednutí videa, mějte se pěkně a čau.